Zdarec lidi, tady Mavik a já vás zdravím u půlkulatého 15. dílu série Among Us a jsem tady se stejnými hosty jako v díle 13. S Natkou. Šestník. S Domčou. Čau. A s Robinem. Čau. A s Viktorkou hlavně. Ahoj. Dneska jsem s ní natáčel 14. díl. Jenom s Vikčou. Jo, s Kajou vlastně i. S Kajou jsem natáčel 14. díl, takový sourozenecký. No, tak můžete asi dávat start. Okay. Let's go. Let's go. Jdu se skenovat, pojďte se podívat. Jo, my mapu, pak to někdo se neukáže to. Počkej, tak já jdu za tebou. V Medbay. Už se neskenuju. Kdo byl v Medbay? Já ne, já byla Matouš teda. Já Svajka. Já byla v admin. Já jsem se tam šla podívat. Jenom jsem se tam šla podívat. A pak kdo je přijde podezřela Domča a nebo Robin, protože můžeš nahlásit tělo, i když seš v tom postavu. No jo, ale já jsem se je to šla podívat. A on řekl ne, a on tam už nebyl a nikdo nahlásil jeho tělo. To jsem byl já, ale... No ty jsi nahlásil ale tělo. Tak skip. Jo, skip vote. Já jsem taky dal skip vote. Jo. A tohle je to, že s nima hraju. Že jsem první mrtvej, chápete to? Ach jo. Ano. Ne. Minule říkal, že sabotážu. Nemám dílek, ale to může sabotážovat. Ty to jste doma. Ty to může i sabotážovat. No protože... Dobrý. Co, prosím tě? No ta sabotáž. Trav reaktor. Reaktoru jsem teďka byl. Tam jsem tě neviděl. Protože jsem duch. Protože jo, mě... Vlastně. Protože mě nikdo zabil. Já jdu teďka vysi pod smrti, takže jestli do storage? Ano, do storage. Tak jo, už tam letím. Tak počkej, já jdu taky. To bylo ze začátku jasný. Ahoj, Matuš. Se nezabíraj dveře. Počkej, Viky, ty jsi taky tuháč. Hele, tak pokud to je Domča a nahlásila tělo, ale přijde mi povědomí Robin. Já jsem teď tam šla, ona řekla, že je mrtvá. Já jsem se chtěla podívat, jak vypsypáváš koš a našla jsem tam mrtvé tělo Vikča. Hello, skip. Já také ale netuším. Mě je podezřelý Robin. A mě je podezřelá Dominika i Robin. Ach jo. Matouši, my víme, že kdo to je, nebo ty víš, kdo to je. Já to vím. A já taky. Jo. A ty taky. No. Robine, nechoď za mnou. Já jdu swipe card. Na první pokus. Ve 14. díle mi trvalo 3 pokusy, než se... Sabotáž to je Robin určo. Ne. Oxygen. Ne. Počkat, nikdo jiný z nás nesabotážuje, tak... Jenom já jsem sabotážovala a vždycky jsme... A to, my když jsme duchové, my tohle nemůžeme dělat. Hej, jestli tam nebudete, dobrý. Kdo tam byl? Já tam byl, ale nemohl jsem to udělat. Hele, ale to je to, je protože kdo dělá sabotáž, tak si taky může vykonat. To je pravda. To je že nikoho zavřeš v místnosti.
Prostě všechny východy jsou zavřený vratama. To byl Robin. Yes. Ale mě to disconnectlo. Dobře ti tak. No to bylo jasný, už si začátku, že on furt samotážuje. A mě úplně jako já. Dělej. To jsem byl já, Robin. Byl to Robin, ty mrkev jedna. Mě to nejde. Já jsem taky věděla, že to bude Robin, no. Aha, dvě. Mě to nejde, ale... Můžeš čekat dvě minuty, tak jdeme jednu hru. Teď mi. Ne, ale podívej jo. Se, já tady... Teď jdeme sami jednu hru, počkám. U, A, dvoj, TV, dvoj, TV, kv, ne, počkejte na mě a koukni. What the hell? Tě ta hra kýkla prostě. Vidíš? Disconnected, jo. Tak čekaj. Máš asi blbej signál, kámo. Tak dělej. Však to. Mám je... Start. Vidíš signál toho? Já na jedný chart. Jo, tak dávej start. Tak jdeme jedno kolo bez Robina, lidi. No jak kdybychom to tady řešili, tak to tady... Kámo, a ty jsi říkala, že ve videích nemluvím. Tak jdem na to. Ale tak jako... Já chci být impostor. Já taky. No teď mě podezřela Natka. No, hele, jdu střílet. Jo, tak dělej, střílej. Já se tam chci kouknout. Jdu se taky mrknout. Ne, počkej. Natka střílí. On mě přijde, teď má to střílí. A třeba... Dělá. Ale on teďka ten impostor nebude zabíjet, protože tady by někoho viděl, že jo? Vždyť jo. Takže kdyby to byla Vikča, tak ty bys jí viděla a šla jí nahlásit, že jo? Takže to je zase... Určitě. A já jdu si pávat koš, pojďte se kouknout dole. Já už jdu. Jdu se mrknout taky. Já nemám taky, já nevím. Takže já nemám. Já mám taky vysypávání koše. Super. Tak ale koukejte. Já koukám, Viky. Ne, Já mám taky vysypávání koše. Já tam nejdu, jo? Ne? No tak vysypávání. Verze 2020 11 17. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Měli bysme mít stejnou verzi. Má. Verzi. Jo, určitě. O, vidíš? Jo, na čem to máte? Vysypávání. Mm-hmm. Já to mám na Evropu. Teď, tam nesu ty papíry prostě. Hej, já jsem to udělala, ten postavně se dal pryč. Ta, ta, ta. Trušiča. Tohle bude ta dlouhá, ta hra. Já jsem to. Vikča vidím, že dělá task a Vikča to nemůže být, protože ona vysypávala koše a jsem to viděla. Mám dvě čárky toho jako signálu toho fakt, mám plnou vysení. Udržuji mít aspoň drží čárky. Ne, Natka nemá to už, protože Natka střílela. A budeš mít, proč nejsem podestřela? Se pojím tady Matouše, protože... Jenom si běž do... Zdělá. Ale já jsem řekla, že... Že jsi disconnectlej ze serveru, nevím proč. Já ho nekýkla ani nebanla. Ale já jsem měl tak... Ale já jsem měl Lidi, já se vám pochlubím s jednou věcí. Konečně vyhraná hra s těma dvěma... Tak jdeme poslední hru na to žich, tak? Jo, tak jdeme poslední hru. Počkejte na mě! Robínek. Ono ho to možná připojí, nejdá mi to šťastné. Ne, Robi. Co? To je? Ne,
prostě máš disconnectej z tvojí servera. Jde se koukat na tam jinak nejde. Proč? Tak ne. Nejde to prostě. Tak proč? Tak jdeme na to. Počkat. Já vytvořím server taky pro 6D. Hele, mám ten, mám v medbay, mám ten task. Scan. Pojďte se úplně všichni sem, pojďte. Takže buď Vikča nebo Natka, já teda... Já mám v medbay ten počítač. Inspect sample. Aha, už vím proč teď. Já taky nemám scan, ale mám i ten, mám ten počítač teda. Jo, dobrý, skenuj se. A já jdu za tím udělat ten počítač. Tak jo, a já to... Vidíte? Jo. Já to nejsem. A kdyby jsem byla impostor, tak stejně na to nemám task. Asi už vím proč. Ne. Tam, restart. React. Já mám v reaktoru ten hýbe. Startování reaktoru. Počkej, takže Natka dělala počítač a Vikča. Sakra. Já tam nejdu, já dělám kvěsty. Počkej, takže když Natka dělá kvesty a Vikča vysypala koš, a já taky můžu vysypat koš, můžete se podívat. Ale já jdu do kafeterky na empty garbage. Já jdu do kafetérky a pak možná půjdu do storage, hele. No to už to ty chlep není. Já mám negatám spíš. Vod je brzdej. Kafetérky. Oh, darkness, my old friend. I come to turn with you again. Já fakt jako, já bych si úplně nehozla, protože ona se bavila koše. Já teda nevím, jestli to je Natka, ale myslím, že se. Kurňa. Já teda na to, že Letic umřel, že jo? Smutný příběh. Já jsem dělala ten submit scan. Vy jste to viděli, no? Jo, viděli jsme to. A budeme to domči, či videjko... Rube, nebuď ticho. Robíne, ty nehraj s náma, tak máš být ticho, jo? Mně nejde slide kartu vůbec. To je zase smutný konec u mě ve videu, jo? U mě. U mě, takový smutný konec, sakra. A vždyť jsi vyhrál. Jako jo, ale... Ty děláš upload data v adminu, ne? Ty tam... Já na tebe koukám. Máj tablet a něco takové, takže jdu se na svoji kartu, protože mě vůbec nejde. Wow, já to dám na první kupu. Mám to. Viky střílí, Viky to není. Viděl, ona viděl, viděl, střílí. Já viděla i jak vysypával koše. Že jo, já jsem to věděla. Že jo, a zabije hned mě, jo? Ach jo. Smutnej, zase smutnej konec u mě ve videu, no tak já se asi s vámi loučím. A u dalšího Among Us nebo nějakého jiného let's playe, ahoj. Čau.